Co bylo pro vás prioritou při výběru vozidla? Hele, ale mám to říct jako úplně na férovku? Jo, takhle. Jako úplně při výběru vozidla je to hrozně jednoduchý pro mě, protože já prostě potřebuji velký kufr. Čím větší to má kufr, tím líp pro mě. Čím větší je to auto, tím líp pro mě. Čím to má silnější motor a je to rychlejší, tím líp pro mě. To se rád vozím velkým rychlým autem. Na druhou stranu, to, co třeba hrálo roli při výběru tady u Oplu, tak je prostě to, že Opel Handicar je nejlepší projekt, co se týká jakoby dopravní mobility lidí s handicapem vůbec jako v České republice. A co byste vyzdvihli na tom autě, že vám nejvíc pomáhá? Na Zafiře. Ty jo, jako na Zafiře je... Člověk s tím musí svést, to auto je veliký. Ono jako je relativně kompaktně jakoby velký vnějškově, ale vnitř je prostě obrovský. Je neskutečně variabilní a tam mám dokonce 7 sedaček. Takže jenom ty dvě mám teda jako sklopený vzadu, aby se mi tam vyšlo vozek. Tam se, když sklopím zadní sedačky kompletně, tak se mi tam vejdou dva rugbyové vozejky, dva normální vozejky, já, věci, a vejde se tam prostě strašlivý množství věcí do toho auta. To je prostě nákladák, jako téměř. A moje přílukyně se tam vejde taky ještě v tu chvíli, jako no, což je taky docela. Jak nás reagují ostatní motoristi, třeba při parkování nebo v běžném provozu u čerpacích stanic? Já myslím, že jako běžný motorista nemá vůbec člověkem s nějakým jakýmkoliv handicapem téměř problém, jako pokud to není... Jako pokud nejezdíte jako úplný prase, což se mi naštěstí moc nestává, tak to není nic jako tak zásadního, aby na vás reagovali nějak špatně. Co je třeba jako docela zásadní problém v České republice, tak je parkování. Protože parkování na vyhrazených místech pro lidi s handicapem, tak to je opravdu tragédie jako někdy. Jo. Já to zažívám dnes na denně na bazéně na Podolí, tam jsou prostě 4 vyhrazené místa a nejenom těch 4 místech parkuje třeba 6 aut. Jo, že vám zajde prostě tak, že nenastoupíte do auta. Jo, nebo tam prostě parkují lidi, co tam parkovat nemají. To je jako asi to nejproblémovější vůbec, co se jako tady v tom ohledu děje. Ale třeba jako na benzínkách nebo obecně jako okolo silnic, na silnici, tak jako člověk vůbec nemá problém. Nebo teda aspoň já si myslím, že nemáme moc velký problém. Potřeboval jste někdy asistenci nějakou při buď na nastupování nebo při problémech s autem? No, krát, když jsem měl nehodu s autem, tak jako tam bylo docela fajn, že přijali hasiči a vytáhli mě z toho tehdy. Ale jinak já se snažím všechno okolo auta si dělat pokud možno sám, když to jde, třeba potřebuji vyměnit pneumatiku nebo tak něco, tak to pokud možno zvládám sám. Ale jasně, vždycky prostě, když vás někdo uvidí okolo auta, tak vám milé rád pomůže, protože ty lidi se zeptají a velmi